Když jsem se probudil, tak si z dnešního pohledu si pamatuju ženu oblečenou jako zdravotní sestru. Bylo to pro mě strašně divný, protože jsem večer usínal v Istanbulu v hotelu a teď se probudím a žena jako zdravotní sestra na mě mluvila česky. Bylo to hrozně divný a já jsem češtinu dlouho neslyšel a nedokázal jsem si vysvětlit, proč někde tady v Turecku v nemocnici by měl někdo mluvit česky. Bylo to hrozný a já už jenom to vzpomínat dneska na tu situaci je těžký, protože se mi motají dohromady věci, které si pamatuju, nebo s věcmi, který mi někdo řekl a já už nevím přesně, jestli je to moje vzpomínka nebo vzpomínka na to, že mi to někdo řekl a já si osvojil. Pavlovi je dnes 50 let. Po bezproblémovém a krásně prožitém dětství začal v roce 1990 podnikat ve stavebnictví. V roce 1992 byl prvním, kdo v České republice rozběhl developerský projekt bytové výstavby, který v roce 1995 skončil neúspěchem, vinou nedodržení smlouvy ze strany tehdejšího okresního úřadu. Pavlova dennodenní tvrdá práce skončila ztrátou v hodnotě desítek milionů korun a on se rozhodl odejít pod velkým psychickým tlakem do zahraničí. Žil ve státech bývalé Jugoslávie a Turecku, kde začal pracovat jako poradce významného podnikatele. Po krátké době začal shodou různých okolností pracovat pro tajnou službu jednoho z nástupnických států zmíněné Jugoslávie. Jeho aktivní činnost plnou stresu ukončilo v roce 1997 až prozrazení, únos a následná tragická nehoda, kterou jako jediný přežil na rozdíl od svých únosců. Následně se vrátil do České republiky, kde začal znovu podnikat. Stejně jako od roku 1989 pracoval pravidelně až 22 hodin denně pod permanentním stresem. Za dobu svého 27letého podnikání vlastnil několik společností z různých oborů v Česku i v zahraničí. Zaměstnával stovky lidí. Při svém podnikání také pracoval jako poradce významných českých i zahraničních společností. Po dobu 2 let také jako externí poradce úřadu vlády České republiky a poslance Evropského parlamentu. To vše až do posledního a osudného psychického kolapsu jeho 46 let. Probudil jsem se v nemocnici a střídalo se to. Chvíli jsem byl v zahraničí,
chvíli se mnou mluvili lékaři, kteří mi vysvětlovali, nebo nevysvětlovali, oni se mě ptali na všechny ty věci z mýho života a mě to prostě nedávalo smysl. Ptali se mě, kolik alkoholu piju, nebo co všechno dělám. Workoholismus, permanentní stres a alkohol. Vražedná kombinace spolu souvisejících veličin. Workoholici jsou sice často ve svém pracovním nasazení spokojeni, ale neustálý stres, většinou nezdravý životní styl, nedostatek pohybu a spánku je likvidují. Stres jako takový není špatná věc. Jde o přirozenou odpověď organismu na ohrožení či zátěžovou situaci. Jde-li však o stres dlouhodobý, je to problém. Workoholici se však dříve či později začnou potýkat se širokou škálou nejrůznějších zdravotních i psychických problémů. Kvůli chronickému stresu a nezdravé životosprávě je totiž výrazně oslaben jejich imunitní systém. Další problémy pak páchá i trvalá produkce stresového hormonu kortizolu. Zásadní vliv pak má i nedostatek spánku. Během spánku jsou totiž vypnuty či utlumeny jiné tělesné funkce, čím se šetří energie, kterou tak může imunitní systém využít. Spánek také mimo jiné snižuje hladinu kortizolu. Spánkový deficit pak nejen oslabí imunitu, ale může způsobit i autoimunitní onemocnění. Člověk se cítí unavený, nesoustředěný. Časté jsou zvýšená náchylnost k virovým i bakteriálním infekcím a problémy mohou vést k podstatně zásadnějším zdravotním komplikacím. Práce pro mě v podstatě byla celý můj život. A pracoval jsem asi 25, 26, 27 let, nevím přesně, ale dá se říct, že 22 hodin denně. A s tím jsem žil a prožíval a samozřejmě související stresy. Práce pro mě nikdy nebylo dost a byla pro mě v podstatě jako droga. Byl jsem závislý na práci a to je v podstatě jediný mě uspokojovalo. A stresy ty byly jakási samozřejmost, které se možná taky staly závislostí, že jsem prostě je musel mít a bral jsem je jako součást života a být v tom napětí mi vůbec prostě nevadilo. Problémem ale je, že workoholik si prací často řeší nějaký svůj vnitřní problém a odpoutání od práce by ho k tomuto problému mohlo přivést a tomu se nevědomě brání. Workoholici mají často také tendence k perfekcionalismu a přemrštěné ambice. Závislost na práci je spíš závislost na tom, co nám práce přináší, uspokojení z výsledku, úspěch a prestiž. Přiznat si, že jsem nebo téměř jsem workoholikem, je obrovská odvaha a není výjimkou, že problém lze zvládnout až za pomoci psychoterapeuta. Pocity permanentní únavy, deprese, úzkosti nebo stavy vyhoření proto nejsou žádnou zvláštností. Mnoho workoholiků je řeší konzumaci alkoholu či drog, po případě užíváním léků. V nejhorších případech kombem všeho výše uvedeného. Vraťme se ale zpět k Pavlovi. Permanentní stres, jak sám říká, naučil jsem se s ním žít, byl součástí mé práce, mého života. Působí na organismus každého člověka jinak a každý jej dovede zvládat rozdílnou dobu.
Pavlův výcvik byl patrně důvodem, proč jej dokázal snášet tak dlouho. Přesto jej nedokázal zvládnout bez následků. Dá se tedy konstatovat, že onen permanentní stres, závislost na práci, závislost na alkoholu byly příčinou následného výčtu diagnóz jako následku těchto veličin. Rok 2001. Ischem ictus. Infarkt v zadní mozkové části. 2009. Recidiva. Stav zmatenosti s bizarní retrográdní amnézií. 2011. Ischemická cévní mozková příhoda. Levostranná hemiparéza. 2013. Nález FOA mezisíňového septa. Řešeno uzávěrem Minnesota. Operace srdce. 2011 až 2017 opakované kolapsy, vyčerpání organismu. 2017 hospitalizován pro zhoršení psychického stavu, zvýšený abszus, kognitivní poruchy, závratě. 2017 hospitalizace pro zhoršení psychického stavu, diagnostikováno organické poškození mozku následkem 3 prodělaných ischemických iktus. Mozkové infarkty. Alkohol je bez pochyby legální droga. Podle některých expertů je označován za nejškodlivější drogu vůbec. Kritéria návykovosti a nebezpečnosti drog jsou velmi různorodá a jen těžko se určuje, která látka je nejhorší. Podle odborníků se kromě nelegálních drog na horních příčkách umístily i drogy, dnes v mnoha zemích zcela legální. Alkohol samozřejmě mezi nimi. Závislost na něm si podle odborníků vypracuje během života až 22% lidí, kteří jej ochutnají. Legální prodej dělá z alkoholu společensky přijatelnou pochutinu. Následky jeho užívání mohou být však fatální. Na příkladě Pavlova života, výčtu jeho závislostí, workoholismus, alkoholismus a stres měli přesně takový dopad. Organické poškození mozku, doživotní následky s nepříliš optimistickou prognózou. Díky Bohu a dalším okolnostem Pavel dokázal, možná jako jeden z mála, přežít a se svým handicapem začít nový život. Samozřejmě v přísné abstinenci. Nový život doslova a do písmene žije s vámi. Rozhodl se být tím špatným příkladem. Tím, který vše přiznal, a to nejen sám před sebou, ale také celou společností. Rozhodl se zbytek života věnovat závislostem a zachraňovat spolu s týmem nadačního fondu Abigail Williams další životy. Napsal knihu a natáčí řadu různých tematických pořadů, včetně těchto dokumentů. Nalezl smysl, který ho naplňuje a nepochybně pomáhá spoustě jedincům a celé společnosti zároveň. Berte to, prosím, jako návod. Mám to štěstí, že můžu dělat to, co dělám, to, co mě miluje a to, co miluju, a dokázal jsem to propojit i s tím, abych se snažil odčinit to, co jsem svým chováním způsobil. A teď nemyslím sobě, ale i ostatním, své rodině a všem. Nevím, co je vrchol. Ani nechci ho znát. Jsem šťastný, že můžu části dne trávit prací, pomocí, dělat to, co jsem třeba nikdy nedělal, a i cítit úspěch, i když ten není pro mě asi to nejdůležitější, můj vlastní úspěch, ale úspěch někoho jiného. To je ono, ano. Někoho jiného, to mě uspokojuje.
To je rozdíl mezi mým prvním životem a druhým životem. Workoholismus, stres a alkohol je smrtelná kombinace. Mě málem zabili. Naštěstí mi zůstalo kus zdravého mozku a já vám můžu dnes natáčet tyhle dokumentární pořady. Alkohol je droga stejně jako pervitin nebo heroin. Stejně tak vás může zabít.